Vážení přátelé, teďka se podívejte na ukázku z další naší divadelní hry. Dej mi A, prosím tě. Dej mi A. To není A, to není A. Ne, to není A. 40. klapka zprava, přepočítej si to. Ne, to ne. Jo, pardon, promiňte, vážení přátelé. 40. zleva je to klapka, přepočítej si to znovu. Znova si to přepočítej. To už bude určitě ono. Jo, to je A. Ano, výborně, máme ho, já věděl, že tam někde bude sláva, máme A. Tak to je výborný. Tak to byla ukázka z naší hry Mozart v Praze. Vážení přátelé. No, vážení přátelé, my o vlku a Vánoce jsou pomalu za dveřmi. Vážení přátelé, Luděk Sobota vás teďka připraví na Vánoce a naučí vás strojit vánoční stromeček.